Já bych s váma dneska chtěl mluvit o tom, proč si myslím, že je potřeba začít žít tam, kde dnes většina z nás pouze bydlí. A chtěl bych se pokusit vám ukázat a vysvětlit, proč si myslím, že je to jedna z nejdůležitějších věcí, kterou musíme udělat pro to, aby jsme se postavili těm patálím, který se na nás valejí, ať je to patálie ekologická nebo sociální. Ten dnešní den nebo tohleto vystoupení má pro mě takový speciální nádech, protože nějakým kouzlem vesmíru se stalo to, že dneska je světový lokalizační den, 26., když se koukne do kalendáře. A kromě toho, my jsme vlastně ve čtvrtek i skládám, takže já nevím, kde jsme tu knihu vydali, ale tohleto je jedna z nejdůležitějších knih tohoto tématu. Mě osobně tak nadchla, že jsme se rozhodli, že přestože jsme neměli kapacitu, neměli jsme to v plánu, takže ji musíme vydat i v češtině. Dneska to pouštíme do prodeje, ve čtvrtek i skládám, tak pro mě ten dnešek taková oslava této knihy. A pak to téma je pro mě vlastně možná největší srdcovka poslední leta. Zhruba, kolik je mý starší dceři Valerii, 16. rok, tak zhruba 16 let já tohleto téma testuju na své rodině, na svých sousedech a na svých blízkých lidech. Snažím se zjistit, jestli je i ve stínu konzumní společnosti možné žít tam, kde spousta z nás dneska jenom přespává. Tohleto je fotka z jedné naší sousedské panelákové hostiny, předcovidový teda bohužel. Tak já se těším, jak tady vidím ty živé lidi, což je pro mě taky taková jako radost, že jsou tady živí lidé, že nekoukám do nějakého Zoomu. Tak tohle je vlastně taková druhá věc, na kterou se těším, až budeme moc uspořádat. Tak, pardon ještě. Tady hraje nějaká hudba, šlo by to vypnout? Nebo to tam má jet? Chci vám říct o čtyřech věcech. První bude taková moje zkušenost z jednoho malého městečka na jihu Maroka, kde jsem zažil tu lokalizaci. Tenkrát se mi tam otevřeli oči, spousta věcí mě došla. Pak vám chci vyprávět o tom, jak jsme přešli pěšky z Maroka do Španělska. Já tam dostal facku a vlastně dokonalý kontrast a došly mi další věci. Pak bych se s váma chtěl zamyslet, což možná bude to nejpodstatnější, proč my vlastně dneska už nežijeme tam, kde máme tu adresu, ale proč většina z nás tam pouze bydlí. A nakonec vám chci říct, že lokalizace už se děje i v zemích globálního severu. A mám tady hromadu příkladů, na kterých bych vám chtěl ukázat, co to vlastně je a jak se do toho případně zapojit. Moc by mě potěšilo, kdyby si odsud někdo dneska odnes nějaký obrouka v hlavě, nebo vy, co se díváte někde na nějakou destičku. A úplně by mě nadchlo, kdybyste na základě tohohle povídání se chtěli zapojit víc do dění u vás v obci nebo ve čtvrti. Nebo kdybyste si o tom tématu chtěli zjistit něco víc, protože mně to přijde obrovský. Je to prostě velký. Tak. A já ještě, když řečním a jak se bojím, tak mě vysychá, takže já budu pít. Občas takhle. Vy, co máte kelímky tady, pijete se mnou, koukám, děkuji. Tak jo, střih v čase, leden 2018, malý jihomarocký městečko, 7000 obyvatel, jmenovalo se to Mirleft. My jsme tam tenkrát byli s rodinou na 6 týdnů. Já jsem tam psal knihu, holky, já mám dvě dcery, pracovali na projektech do školy. A žili jsme tam víceméně jako místní. A to městečko je jedno z takových těch míst, kde vylezete z baráku. Často neujdete ani metr a už míjíte nějaký místní podnik. Třeba pekárnu, zelináře, ovocnáře, hokynáře, železářství, drogerii, kavárnu, restauraci, další hokynáře. Určitě to znáte z míst na jih nebo na západ od našich hranic. Možná i ze čtvrtí, kde jsme tady, že jo, Letná, Holešovice, tady to vlastně taky takhle funguje. Pár takových míst je i v naší zemi. Já tady mám pár fotek jenom z toho Mirleftu, jak to vypadalo tam. To je klasický, že jo, takový model vlastně tržnice nebo vyndanýho zboží venku, čerstvý chleba vlastně na každém kroku. Suchý vlastně potraviny, tak co se týče jídla, tak vlastně je jasný, že valná většina byla čerstvá, bez jednorázových obalů, valná většina z místa nebo někde prostě, že to nejezdí někde s kamionama nebo to nevoblítává planetu.
maximální kvalita, řeklo by se, prodávaná s úsměvem, protože zjistíte, že vlastně soused tam obsluhuje souseda, že to jsou vlastně blízcí lidé a dost často nebo většinou za sousedské ceny. Tadyhle zase další zelenina. Jinak prosím vás, nehodnoťte ten displej, ten je marocký. Když byste byli někde v Itálii, ve Francii, ve Španělsku, jak ten displej vypadá jinak, ale chci ukázat vlastně tu podstatu. Jo, že toto jsou nějaký olivy, na každém kroku vlastně čerství. Kuřata, to je vlastně podobný bizár, jako u nás kapři, že se prodávají vlastně živý, oni to tam před váma zabijou. Vlastně čerství, místní, vajíčka. Stáčená drogerie, co podle té barvy to byste asi nechtěli, ale je to stáčený. Když to zkoumáte, tak zjistíte, že ty krámky, dílny a vlastně ty místní podniky nejsou pobočkama nějakých nadnárodních sítí, jak je tomu zvykem dost často z našich zemí, ale že to jsou podniky, které vlastně jsou provozované a vlastněné těma místníma lidma, který často se běhnou z horního patra, otevřou si ten krámek, otevřou si dílnu a obsluhují sousedy. Je to vlastně služba sousedů pro sousedy. To znamená, že práce pro ty místní lidi není takový to hákování, kdy vydělávají na život. Víte od nás, že 9 z 10 lidí nemá rádo svoji práci, tak tady ta situace je trošku jiná. Ta práce je službou na prvním místě, je do velké míry tvorbou, je společenskou událostí a samozřejmě taky živobytím. Nevím, jestli znáte Dortový model ekonomiky, to je takový hezký rámec, který vysvětluje, že se svýma materiálníma potřebama my můžeme jít buď do přírody, to znamená jídlo si nazbíráme, ulovíme, vypěstujeme, vodu si natočíme, nebo můžeme jít do druhého patra, kde si ty věci uděláme společně v rámci rodiny, v rámci sousedské komunity, anebo si je můžeme jít koupit do krámu. Lidi v místech, kde se žije, tam, kde se bydlí, žijou do velké míry v druhém a třetím patře a pokud jdou do prvního, tak nakupujou u sousedů ty čerstvé věci, ty místní věci s tím úsměvem, s nějakou interakcí, kde vznikají nějaké vazby. To jest, když se rozhlídnete po těchto místech, tak vidíte minimum aut, minimum kamionů a samozřejmě tam spousta takových těch neviditelných věcí, jako minimální emise, minimální spotřeba vody, minimální spotřeba energie a v Maroku teda je hromada odpadků, protože oni nemají takový ten sběrný systém, který po nás ty odpadky uklízí, ale těch odpadků v porovnání s náma je minimum. Na druhou stranu, tam vidíte mraky interakce, nevidíte tam takový ty ostrý výrazy a smutný, co my máme tady, takový ty jako uhoněný, vystresovaný, kde jako nestíháte, jedete, jak motorová myš, tak tam je to takový, americký kamarádi říkají, vyčilovaný, tak prostě jakoby ty lidi postávají, povídají si, dělají něco spolu, běhají tam dětský smečky, tak jak já to pamatuju ze svého dětství a nevidím tam v těchto místech opuštěný, osamělý starý lidi v nějakých důchodácích. Vidím je obklopený jejich rodinama. Což, jak už stárnu, tak vlastně mě jako těší, že je naděje, že se dá stárnout i jinak, než to znám od nás. Když zkoumáte vlastně, co je zatím, jak je možný, že se někde žije tam, kde se bydlí a někde se vlastně jenom přespává, tak zjistíte, že strašně důležitá je infrastruktura. Že jsem promluvil do flašky. Že je to vlastně jako v divadle, že pro dobrý divadlo potřebujete pořádný kulisy, tak tady taky. Potřebujete mít možnost, aby ty lidi nahoře doma měli možnost pracovat, aby tam měli možnost koupit ty základní věci, které potřebují, aby tam byly další místa, kde do sebe bude jeden soused narážet do druhého, kde se prostě ty lidi můžou potkávat, aby tam byla volně dostupná čistá příroda, daleko od průmyslového zemědělství, průmyslu a frekventovaných silnic, a aby tam byly školky, školy a místa, kde se můžou vzdělávat děti. Co se týče té pracovní infrastruktury, tak tradičně to jsou tržnice, ale ne takový ty, jakože v Praze máme Holešovickou třeba, jo, že to je prostě tržnice v každý té čtvrti nebo v každém tom místě, kde soused obchoduje se sousedem, že to není prodloužená ruka Kauflandu nebo Lidlu, kde je nějaký překup španělského chemoovoce, ale že prostě místní obchodují s místníma. Takováhle tržnice, o tomhle mluvím. Jsou to dílny, obchody, opravny, je to půda a zahrady, kde si lidi můžou vypěstovat jídlo nebo aspoň část jídla. Nově to jsou nějaký sdílený kanceláře, řekněme, coworkingový místa, aby člověk nemusel volit, že za vším někde prostě přes celé město a nějaký třeba komunitní centra. Co se týče těch míst interakce, tak jestli znáte Ivana Ilíče, rakouského filozofa, tak ten mluvil o konviviálních aktivitách, což jsou aktivity, které svádějí lidi dohromady.
aktivity nebo prvky architektonické, což jsou zastávky veřejné dopravy, lavičky, koupaliště, hřiště, šachové stolky. Takový ty věci, co u nás dělá Ondra Kobza třeba. Takový ty vlastně jako magnety na lidi, že vlastně jdete a vlastně se nemůžete tomu sousedovi vyhnout a musíte si popovídat dost často a tím vlastně něco vzniká. Takže infrastruktura. Co je podstatný? Čím lepší je ta infrastruktura, tím víc do sebe lidi narážejí, čím víc do sebe narážejí, tím pevnější a častější vznikají vazby. Čím pevnější jsou mezilidský vazby, tím víc vzniká důvěry. Čím víc je důvěry, tím víc cítíme bezpečí. A bezpečí je základ pro takzvaný ten sociální kapitál, jak se říká. A sociální kapitál je základ pro to, aby jsme mohli fungovat v tom druhém patře. Aby jsme mohli sdílet, aby jsme si mohli pomáhat, aby jsme s každým prdem nemuseli jezdit do Kauflandu. Takže tak nějak jako to funguje. A když bych to měl shrnout, tohle určitě znáte, to je vývěsní síť před nějakým krámem, kterou si lidi posílají po netu, protože myslím, že v tom to je. Říká to vlastně to, že když utratíte peníze doma, tak ten místní obchodník vlastně ty peníze doma dost často nechá. Koupí za to jídlo pro svý děti, zaplatí za to dětem kroužky, kdežto když jdete někde do Kauflandu, Lidlu a tak dále, tak posíláte peníze na nějaký neznámý offshoreový často účty lidem, který vlastně neznáte, pokud je posíláte vůbec lidem. To jest, lidi bohatnou, peníze zůstávají doma a kvalita života stoupá tady v 12 sledovaných parametrech. Tak, to je mid-left. A teďka se napiju na Ceutu. Ceuta je jedna ze dvou španělských enkláv na severu Maroka. Nám skončilo těch 6 týdnů, vydali jsme se na sever a poslední část, byl jste někdo v Ceutě? Poslední část do Ceuty se jde pěšky. A je to takový to, ještě Bylo takový to v období, kdy máte pocit, že se klima úplně zbláznilo. Únor 2018, 3 týdny lilo v kuse, ale jako doslova v kuse. Déšť neustával, to znamená záplavy na severu Maroka, záplavy na jihu Španělska, na Sahaře v té době napadlo 40 cm sněhu. A teďka vyjdete do té Ceuty, batůšky prší s těma dětskama našima, takovými jako těma koridorama, možná jste to viděli někde, vstup do Evropské unie v těch krajních enklávách občas vypadá dost dystopicky. Takový ty ploty, žiletkový dráty, chlapíci se samopalama, mraky takových těch afrických mužů, co vlastně by si přáli se tam dostat a teď vy jako jdete tím deštěm a vlastně je to celý takový jako divný. Nicméně přišli jsme, byl už večer, ubytovali jsme se v hotelu a já druhý den dostal za úkol zajistit snídani pro rodinu, což obecně na cestách je můj úkol, nebo jeden z mých úkolů. A já vlastně po tom čase v Maroku jsem si říkal, no tak to bude jednoduchý, vylezu ven a do nějakých 5-10 metrů prostě na něco narazím. Ve finále z toho byly 2 kilometry po silnici typu Legerka, kdo jste z Prahy, víte, co je Legerova, že mraky automobilů, podobně jako u nás dieselových, takže toxický vzduch, že jo, ten déšť do toho. A já po těch 2 kilometrech jsem narazil na tenhle Lidl. A vlastně jsem si přišel najednou jako doma. Vlastně černá na bílé, obrovský kontrast. Vlezu dovnitř a ještě než tam vlezu, tak mě odchytne nějaký hlídač. Řekne, pane, sorry, s batuškem nemůžete dovnitř, to si musíte dát tady do skřínky. Takže ještě než jsem tam vlez, už jsem byl za zloděje, pak mě ještě přinutil vzít si takový ten obrovský kočár. Já jsem jel jenom pro snídani, tak tam tlačím ten kočár těma alejema, nebo jak to říct. Vyskakují tam na mě tyhle ty holandský přes půl Evropy převezený řetkvičky v igelitovým sáčku s nějakýma prostě nápisama za šílený ceny. Zase vlastně obrovský kontrast vůči tomu, co jsme jedli v Maroku. Až jsem dojel k pečivu a koupil jsem tam tenkrát nějaký donaty. Teď samozřejmě z rozbraženého polotovaru, i tam to musí mít napsaný, seznam Eček, mikroténový sáček, že jo, teď jdete do té fronty, tam k té unavený pokladní s cizím přízvukem, dostanete tu termoúčtenku a zaplatíte trojnásobnou cenu oproti tomu čerstvému chlebu a 2 kilometry v tom dieselovém vzduchu zase jdete zpátky do toho hotelu. A pro mě to byla tenkrát taková facka, strávili jsme tam 3 dny a nevím, jestli to bylo tím deštěm a celý to bylo prostě takový jako podivný, ale těch kontrastů, facek, já jsem tam dostal tolik, že jsem
O tom pak musel napsat blog 16 rozdílů mezi Marokem a vlastně do dneška pro mě je Ceuta takovou jakoby metaforou toho našeho moderního světa v porovnání s tím Midleftem. Je to opravdu jako černá na bílý. Takže z té metafory já jdu teďka zpátky domů. Když jdete do typického českého města, řekněme do menšího, jako mý rodný město Lanškroun, 10 000 obyvatel, nedávno jsem byl v Tišnově, prostě jo, mě napadá, tak jdete na náměstí a čekali byste, že by tam měly být zase tyhle ty místní krámky, ale kdo jezdíte trošku po České republice nebo kdo jste z těchto měst, tak víte, že je tam trošku jinak, že jsou tam banky, pojišťovny, levný textil, vietnamská všeho chuť, lékárny, sázkový kanceláře a že i když není covid, tak máte pocit, že někdo vyhlásil zákaz vycházení, že tam vlastně jako nikdo moc není. A když tam někdo je, tak tam vlastně přijde a odejde. Střih, život se přesunul za město, kde je obrovská vysfaltovaná plocha, tam je nějaký Kaufland nebo Lidl a Kik a Pepko a DMko a tyhle ty věci a tam se to vlastně jako děje. A když to studujete dál a sledujete, tak zjistíte, že my už nemáme teda to jedno centrum života nebo jedno centrum dění, který je tam, kde lidi žijou, se vším všudy, ale že máme centra 4. Jsem já zjistil při přípravě na tuhle přednášku, schválně si bude rozumět, nikomu jsem to ještě nevyprávil, kromě svý manželky Péti. Já se na to napiju. První centrum je to nákupní. Jak vlastně nejsme v tom druhým, třetím patře, neumíme si ty věci už udělat sami nebo nechcem. Nebo věříme, že to je vlastně blbost si ty věci dělat sami, když se dají koupit, tak jsme v těch nákupácích. Čím víc musíme vydělávat, teda čím víc musíme nakupovat, tím víc musíme vydělávat. To znamená, že to další centrum je ale nákupák, to další centrum je nějaký kancelářský nebo výrobní, takže ve městech jsou to často kancelářský centra, v malých městech, jako je ten můj Lanškroun, tak tam to jsou montovny, zase takový ty veliký továrny, kam se prostě jezdí dost často na jiný straně města, že máte shopping, pak máte to kde teda jako hodně pracujeme na to, aby jsme si na to vydělali, a pak je domov, kde býval domov, ale dneska už je tam příliš často, na můj vkus, noclehárna. Je to dost často přespávací ghetto, protože čím víc musíme vydělávat, tím víc musíme odjíždět z domova, tím víc vlastně jsme v obklopení cizími lidmi. Tohle konkrétně je naše sídliště na okraji Prahy, já jsem z Modřan a mám to tady proto, že fenomén developerských komplexů, je to teď relativně nový developerský projekt, tak zajímavý, kdyby tohle to bylo v Maroku, tak ty spodní patra, tam máte jeden krámek vedle druhýho. Tam je jeden nebytový prostor vedle druhýho a hned máte tu infrastrukturu, hned máte možnost, že člověk se běhne dolů, otevře si kavárnu pro sousedy, otevře si pekárnu pro sousedy, otevře si zmrzlinárnu, otevře si korálky, otevře si dílnu, otevře si truhlárnu a jedete, fičíte. Nic takového tam není. Obrovský sídliště, stovky bytů a máme tam 3 nebytové prostory, z nichž všechny jsou zavřený. A není vůbec nic. Tak. Já jsem říkal 4 centra, vzpomínáte. Shopping centrum, výrobní centrum, kde vyděláváme prachy a pak máme to přespávací centrum. 4. centrum jsou auta. Ono je to tak daleko od sebe, žijeme v takovým tempu ve výkonové společnosti, že se prostě jede závod, kdo z koho, kdo to dál dotáhne. Jsme v obklopení cizími lidmi, tak se radši izolujeme plechem, než jo, povídat si s nějakýma těma divnejma, vůbec nechci vlízt nějaký tramvaje, nebo tam jsou všichni opocený, ty tyče, mě někdo psal teď na Twitteru, jakože jedu v autě, pustím si klimku, vidím vás, jak se tam potíte, tak to jako nechcem. Takže máme auta. Včera tady zaznělo na přednášce, že v Česku je 6 milionů registrovaných aut. To se chtěl rozbrečet, úplně jsem tohle slyšel. Když odečtete kojence starý lidi, tak kolik vlastně mraky lidí, moje manželka třeba neřídí, tak kolik těch aut prostě musí být. No a pak tady máte tohle takový ten for známý, taky si to lidi posílají po netu. Kdyby ty idioti jeli busem, tak už se mohl být doma. No ale ono to je vlastně o tom, kdyby jsme žili, tak nemusíme za všem prostě dojíždět, tak jak blbý. No a co se týče aut, tak kromě 4 center můžete u aut pozorovat trojí exodus, jsem si to nazval. První exodus je od pondělí do pátku z noclehárny do výrobny ráno, večer na zpátek, na přespání. Druhý exodus je na víkend, někde do nějakého toho shopping parku, akvaparku, farmparku, farmaparku. Všimli jste si, co máme dneska parků, kde se ty věci prodávají, nebo na nějaký ty chaty, nebo na letiště a pak na Eurovíkend se odletí, že jo, protože jsme v obklopení těmi cizími lidmi, co bychom tam dělali. A
třetí exodus je na dovču. Svátky, když je volno, tak prostě teď vlastně jsme v tom období, kdy šňůra aut do Chorvatska a pak zase zpátek a teď tam se boxujeme s těma ostatníma a jsme nervózní, tu prostě přetlak. O co jde, když bych to měl shrnout? Neumíme, nechceme, nebo já nevím proč, si ty věci udělat sami, společně s blízkýma v rámci rodiny, v rámci sousedské komunity a proto musíme nakupovat. Čím víc musíme nakupovat, tím víc musíme vydělávat. Čím víc musíme vydělávat, tím víc musíme odjíždět, protože už neumíme, nemůžeme, nemáme infrastrukturu, nemůžeme pracovat doma. Čím víc odjíždíme, tím menší šanci máme potkat lidi kolem sebe, vytvořit si vazby, to znamená, že místo blízkých lidí jsme obklopení cizími lidmi. A tak je to vlastně taková bludná spirála, kdy jsme furt v jednom kole takovým tom krysim. Jak jste na tom vy? Jak jste se tady sešli dneska? Máte mezi sousedy, to znamená v dochozí vzdálenosti, opravdu blízkého člověka? Blízkým člověkem myslím takovýho toho, s kterým můžete probrat vlastně jakoukoliv starost. Člověk, s kterým si chcete dát kavčo nebo něco, prostě chcete s ním bejt. Máte? Můžete zvednout ruku? 3, 4, 5, 6. Podívejte se z předních lavic. Já se u tohohle vždycky chci rozbrečet, protože tuhle otázku už pár let pokládám. A ještě když nebyl covid a byly třeba takový ty 400 lidí v sále, tak prostě 10 ruk. Tak se chcete rozbrečet a utíct a skončit, protože to není v pořádku. Co se stalo? Možná znáte termín komodifikace či komercializace. Došlo k komodifikaci života, což znamená, že pro mnohé z nás neexistuje ekonomika přírody, ekonomika lásky a stali jsme se závislými na trhu, stali jsme se závislými na nakupování. A jak už jsem říkal, čím víc musíte nakupovat, tím víc musíte vydělávat, tím víc musíte odjíždět, tím víc cizí lidé a vlastně jedete jak raketa. Došlo, možná znáte tenhle ten model, došlo k otočení takzvané pyramidy soběstačnosti, což je nám přirozený mód. To znamená, když my používáme nějaký předměty, věci, tak prostě používáme to, co máme, že jo. Když se to rozbije, tak to prostě opravíme. Jenomže dneska jsme uvěřili, že když něco potřebujeme, tak si to musíme jít koupit a ono, i kdyby jsme tomu nevěřili, tak ono se to rozpadne mezi tím, protože existuje plánované zastarávání, takže nás to stejně přinutí. Takže žijeme v pyramidě konzumu a ne pyramidě soběstačnosti. Kdybyste o to někdo stáli, já to pak můžu poslat, já to tady jenom jedu rychle. Ivan Iljič, kterýho jsem už zmiňoval, říká ke komodifikaci to, že redukuje život na produkci a spotřebu a vede k zásadní ztrátě svobody. Což je vlastně zajímavý, protože my věříme, že žijeme ve svobodné společnosti a svoboda je jednou z našich nejvyšších hodnot. A vlastně nám nedochází tím, že jsme o ní přišli. Průser je, že když je něco časté, stane se to normálním a normální věci naše mysl vyhodnotí jako neviditelný. Takže to není vidět. Proto je potřeba odjet do Mirleftu, aby vám to došlo. A pak rychle přejít do Ceuty. Tam se probudíte a řeknete si, tyho, co to je? Kde to žiju? Pro Boha. Ke komodifikaci je důležitý zmínit fenomén Walmartu. Fenomén, zase, víte někdo, o co jde? Fenomén Walmartu popisuje situaci, kdy Walmart, největší nadnárodní supermarketová korporace, otevře krám v nějakým menším nebo řekněme středně velkým americkým městě. Ta strategie je obvykle taková, že sníží ceny pod úroveň místních podniků. Důsledkem je to, že ty místní podniky začnou krachovat. Walmart získává zákazníky, protože ty už nemají možnost chodit k těm místním. A jak jde čas, tak i velmi levnou pracovní sílu, protože ty lidi už nemají kde pracovat, už to vlastně zkrachne. Ale jak jde čas, obvykle to trvá 20 až 30 let, tak kupní síla v tom městě se sníží do bodu, kdy Walmartu už se to nevyplatí, zavírá krám a jde pryč. Fenomén Walmartu je něco, co jsme tady zažili v 90. letech. Já nevím, kdo jste tady všichni mladí, tak to nepamatujete. A já to ještě zmíním. Ale je to něco, co způsobuje chudobu, jak ekonomickou, tak samozřejmě vztahovou, tu o který mluví Iljič. To, že parametry života jdou dolů, parametry kvality života, a je to samozřejmě celý ten náš život, tenhle ten způsob, ekologická katastrofa. My jsme tady na ekologické konferenci, tak je potřeba to zmínit. A je logický, že když udržujete 4 centra, musíte vybudovat kancly, musíte vybudovat domov, musíte vybudovat shopping, musíte každému dát ty 2-3 auta, aby se mohl přemysťovat, tak to je šílená stopa oproti tomu, že bychom žili tam, kde bydlíme. Vemte si plus to, že jak vlastně nežijeme,
a na život jenom vyděláváme, tak pak máme to nutkání, ten život dohnat, takže ho naháníme. Musíme jezdit na ty eurovíkendy a musíme si koupit ty vířivky a různý udělátka a krámy, aby jsme prostě měli pocit, že žijem, protože nežijem. Tak, logicky jsme uhnaní, já už se to tady snažím, jsem taky uhnaný, vidíte, jak jedu. Pocity prázdnosti jsou vlastně jako epidemický. Osamělí jsme, že jo, vemte si, kolik času strávíme před nějakýma těma destičkama, dost často s nějakou flaškou, že jo, že člověk už to jako nevydrží, tak si otevře nějakou kořalku, víno nebo pivo. Bavili jsme se tady s kamarádama o přestávce, že jsme špička v alkoholu, ve spotřebě alkoholu ve světě, že jo, číslo 3. Pocity méněcenosti, narůstají nerovnosti na jedné straně geta bohatých, stále míň těch bohatých je, a geta chudých na druhé straně, kterých je stále víc. Jsme stále nemocnější, taky autoimunní nemoci, cukrovka, obezita, srdce, cévy, psychický, úzkosti, deprese, závislosti, rakovina, všechno roste. Logicky jsme frustrovaní, naštvaní, tíhneme k extremismu a volíme populistické politiky. To známe od nás. Tak a proč teda většinu času na život vyděláváme místo, aby jsme ho prostě žili? Možná je to jasný, možná ne. Mně to přijde teda komplikovaný to rozplíst a tak s dovolením nabídnu tři interpretace. První, vzpomeňte si na dějepis. Říkám tomu holokaust místních podniků. Specificky tady na tu naší část světa. Po roce 39 jsme přišli o všechny židovské podnikatele. V roce 45 šmahem o všechny německý podnikatele. Po roce 48 o většinu českých podnikatelů. Pak šel čas, komoušsko, v roce 89 jsme se nadechli, znovu obrození, kdo jste to zažili, tak si možná vzpomenete, tak ví to, ten podnikatelský duch, jak lidi podnikali v kočárkárnách, vlastně jakýkoliv volný prostor, byly ty burzy, různý trhy, jelo se jak blázen. A pak přišel fenomén Walmartu a boom, a jsme, kde jsme dneska. To znamená 4 centra a fičíme. Mimochodem pustit si do světa, jestli jste někdo z Litomyšle, nebo znáte Litomyšl, tak tam jsem si uvědomil, že pustit si do města supermarket je velmi zásadní urychlovadlo komodifikace a chudnutí. Litomyšl je totiž jedno z měst, kde dlouho odolávali. A pustili si tam vlastně jenom Billu a teď myslím, že jestli už tam je Lidl, ale když jsem se o tom s nima bavil před rokem, tak byli zrovna v nějakým jako jednání. Mimochodem, Litomyšl, kdo znáte to město, tak to je minimálně to náměstí, máte pocit, že jste v Midleftu, to je nádhera, prostě jdete a lidi se zdravěji zastavujou, prostě krása. Když mluvím, tohle přejedem, tak číslo 1, holokaust místních podniků, číslo 2, konzum se stal naším náboženstvím. Místo toho, aby jsme žili pro radost a užitek druhým, naháníme radovánky, snažíme se udržet krok s Jonesovými, američtí kamarádi říkají, keep up with the Joneses. To znamená, že žijeme podle toho, co tady nesmrtelně prohlásil Tyler Durden, chodíme do práce, která nás nebaví, abychom si koupili věci, které nepotřebujeme a tím se vyrovnali lidem, kterým opovrhujeme. Keep up with the Joneses je americký rčení právě pro tu poslední část, že se snažíme koukat, co mají sousedi a podle toho, že mají větší auto, musíme si koupit větší auto, mají větší barák, musíme si koupit větší barák a to je vlastně smyslem našeho života. Udržet krok ze sousedy. Třetí a nejpodstatnější důvod je ekonomická globalizace ve smyslu deregulace obchodu a financí s cílem umožnit firmám a bankám fungovat v celosvětovém měřítku. A já to tady neumím vypnout, ale chtěl bych tomu něco říct. Globalizace, tak jak jsem ji definoval, znamená, že kapitál se může dneska, tohle je jenom pak obrázek, kde tu globalizaci trošku vidíte, že to je med, tady český med, který je z České republiky, Uruguaje, Argentiny, Ukrajiny, Mexika, Moldavské republiky, jakoby předobraz, metafora. Globalizace znamená, že kapitál dneska můžete přesunout vlastně lusknutím prstu kamkoliv na tuto planetu, tam, kde vydělá nejvíc, bez toho ale, jaký dopad to bude mít na místní komunity a na místní lidi. Stejně tak biznis, nadnárodní biznis, můžete velmi snadno dneska přesunout tam, kde to pro něj bude nejvýhodnější. To znamená, kde mu místní vlády nebo samosprávy umožní neplatit daně, kde dostanou největší dotace a subvence, kde dostanou ideálně půdu a nějakou infrastrukturu, co nejlevnější pracovní sílu a co nejmíň ochrany pracujících nebo obecně lidí a přírody. To jest, čím větší biznis, tím větší vyjednávací síla
a celý to funguje jako obíhaná. Znáte všichni takovou tu hru, jak se obíhají lidi kolem židlička se vždycky vyhodí, jeden vypadne. Je to něco, čemu se říká závod ke dnu, což je vlastně soutěž států o to, kdo urve tu příští další investici. Továrna Tesly na baterky, tak prostě všichni soutěžejí. Nový Walmart v Americe, všichni soutěžejí. Nebo Amazon vlastně, že byl nedávno takový ten case. Až vlastně ty jednotlivý státy vypadávají. Silnější se stává silnějším, kupuje toho slabšího, slabší krachujou, odcházejí. Je to vlastně fenomén Walmartu ve velkým. Důsledkem obrovský pocit nespravedlnosti. Extremismus, startuje to migrační krize. To je v místech, kde už vlastně je vybydleno, kde už vlastně to zafungovalo podle toho Walmart fenoménu. U nás v malým to může být Karlovarsko, Mostecko, Ostravsko, tak se prostě jede do Prahy, kde ještě máme pocit, že se dá vydělávat. Globálně to může být západní Afrika, třeba Latinská Amerika, tak prostě z Latinské Ameriky to rvou nahoru na sever do USA, z Afriky to rvou přes moře do Evropy a všechno to má tuhletu příčinu. Tím ultimátním důsledkem je to, že demokracie jde do pytle a rozdělená společnost v zákopech. Zase všichni známe, žijeme v tom. Kromě toho je, kromě těch sociálních aspektů, je globalizace taky ekologická katastrofa, jak vidíte tady. Jo. Představte si tohle jenom, jak to vlastně muselo ten svět obletět. Každý z vás určitě znáte tyhle ty absurdity, kdy, jestli máte někdo mazlíčka domácího, kupujete holandský seno v supermarketu v Igelitu. Viděl jste to někdo? To vždycky úplně chci brečet. V roce 97 v Dakaru jsem nechápal, jak tam může být holandská pesticidová cibule levnější než ta místní dobrá senegalská. Cibule z Nového Zélandu se dováží do České republiky, to je 15 000 km, nebo něco takového. Zkuste dogooglovat. iPhone, než se vyrobí, tohle mě úplně nadchlo. Tak všechny ty součástky, protože se vyrábějí v různých místech, kde vlastně se neplatí ty daně, kde je ta levná pracovní síla, kde je ta nejnižší ochraně, tak když byste sečetli všechnu tu leteckou stopu, tak ty součástky uletějí, než ten iPhone přijede někam třeba do New Yorku, kam si ho Číňani přijedou koupit, tak uletí 804 672 kilometrů, jeden iPhone. To znamená, že zeměkouli obletí 20krát. Příklad, kdy v Norsku nalovíte ryby, pošlou se do Číny, tam se vykostějí a pošlou se nazpátek. Letecky samozřejmě, že jo, jak jinak. A prostě v těchto absurdních německý brambory do Česka, český do Německa a tak dále. Takže peklo, tolik k příčinám, nemáme infrastrukturu, milujeme konzum a ekonomická globalizace jako vlastně ten neviditelný operační systém, slepá skvrna. Tak teďka s dovolením už přetahuju, tak chci říct jenom, říkal jsem na úvod, tak už se to děje. Když se kouknete na okraj společnosti, tak vlastně je to obrovský zdroj naděje. Přijde mi, že teď v covidu to obrovsky akcelerovalo, že těch projektů, který i včera to tady zaznělo a dneska to tady zazní, že toho je hromada. Je to obrovský zdroj naděje. Když se kouknu do většinové společnosti, tak se chci rozbrečet a utíct, ale když se kouknu na kraji, tak vlastně se raduju, že žiju, že je to vlastně jako báječný svět. Pár příkladů z mýho života, tohle je takový vlastně jako by model, který taky vám pak můžu poslat klidně, bude to někde k dispozici. Tak, o trhách jsem mluvil. Trh mi přijde, že je něco, co by mělo být v každý čtvrti a měl by to být takový ten sousedský, kde prostě funguje soused se sousedama. Pro mě obrovská naděje jsou ty naše český bezobalový obchody, ale ne proto, že máme možnost koupit si věci bez pesticidů a plastových obalů, ale proto, že přinášejí to, co začalo mizet po roce 39. To znamená, že přes tyhle ty obchody přichází ten místní hokynář, kde se mají možnost potkávat ty místní sousedy. Zase je to něco, co by mělo být v každý čtvrti a ideálně by měl mít ještě víc než je. KPZky, komunitou podporované zemědělství, taky obrovský rozmach zažívají, kdy se skupina lidí dá dohromady, najdou si nějakýho sedláka nebo nějakýho dodavatele a ten je živí napřímo. Velkonákupy, tohle je u nás doma, skupina sousedů se spojí, dají si objednávku nějakého suchého jídla nebo jakéhokoliv jiného, přijede to jedním autem, sousedi se sejdou, rozvážejí to v obrovské možnosti interakce, běhají tam děti, běhají tam psy, je to prostě psina, je to bordel, ale prostě vznikají vazby, vzniká důvěra, pocit bezpečí a jede to. Spolkový obchody, možná víte, na Florenci Obživa, v Tišnově Hojnost, teďka na Malý Straně, co vzniká, spolkový obchod je obchod, který vlastní lidi, kteří v něm nakupují i lidi, kteří do něj dodávají. Konzervace, tohle je u nás doma,
vracíme se k tomu, co dělali naši babičky, že jo, už Martin, hele, tak koukejte, zahrady, zahradničení, slavnosti, jarmarky, blešáky, WhatsAppy, obrovská naděje, alternativní školy, homeschooling, unschooling, komunitní pec v Chebu mě teďka našla, kam si můžete přijít, upít svůj chleba, svoji pizzu. Místní měny, teďka ten kyjovský korent, možná jste zaznamenali. To je skvělá věc, který kéž by jich bylo víc. A tady to asi ukončím, vzhledem k tomu času. Já to s časem nikdy neumím. Přál jsem si brouka, tak snad odejde nějaký brouk. Pokud odejde tady někdo s nějakou chutí se do něčeho pustit doma, nebo si třeba o tom něco zjistit. Ne, to nevadí, tak tři, čtyři ruce. Děkuju za tu možnost tady pobít s živými lidmi a mluvit o svý tady 16-letý skoro už srdcovce a pojďme prosím vás do toho, protože mi to přijde opravdu možná ne to nejhlavnější, ale jedna z nejhlavnějších věcí, kterou prostě musíme udělat, pokud máme tu patálii heknout. Děkuju.